Очевидně asi jsme zpět. So even if you got the fastest car in the world, you still need to find the fastest route for yourself. Uvidíme, tady naskočí, že už píšete nebo nepíšete. Ale po dlouhé době teda se mi stalo něco, co se mi teda jakože naposled stalo, myslím, že u... U čeho to bylo, jo, ale už vidím, že píšete. Takže by to tedy mělo být i v pořádku a pokračujeme pěkně dál v live streamu. Nebyl to teda žádný error, jo. Nebyl to teda, dámy a pánové, žádnej error jako u O2, aby jsme zase nadávali. Jakože fakt ne, ale vyměnil jsem si auto, toho jste si asi všimli, protože tam to auto mě tak neskutečně sralo, že jako to auto už v životě nechci vidět, ty vole, auto, který nezatáčí, kurva. Auto, který nezatáčí. Dobrý, zřejmě už fungujem. Richard Horák, zdravím tě. A tak dále, Peťa Černý, zdar jak svíňa. Zkrátka, předešlej live stream. Co koukáte záznamu, tak asi nechápete, to je jedno, nám zkrátka před pár minutama spadnul, ale nespadl nám internet, prostě hra kreknula, ty vole, hra normálně prostě jako se sama od sebe vypla, napsal to tam nějaký fatal, bylo tam napsané něco jako fatal fucking scheiße, Schweine, Reine, Leine, Kokaine, Error, jo, něco takového. A tohle se mi teda naposled stalo u hry No Man's Sky, což už jako sakra dávno, ty vole, No Man's Sky. To ještě i když nevyšly ty peče, prostě když ta hra byla taky zabugovaná jak piča. A teďka podívejte se, vole. Burnout Paradise Remaster, da prdele, už to zase na nás utočil. Burnout Paradise Remaster, vole, a dívejte se, jak ta hra nás začíná, nebo jak ta hra nám začíná zlobit. Vole. Tak to jenom teda, aby jsme nenadávali prostě na autůčko, jo, že internet normálně šlape dál, ale prostě přestala šlapat samotná hra. Ale to se občas stane, i když teda přiznám se, že jak říkám, mě naposled hra spadla. Ty vole, u No Man's Sky. A to bylo jako první nebo druhý den, kdy jsem si tu hru koupil. To je rok a půl zpátky. Rok? Tři čtvrtě roku? Piče, podle mě rok zpátky, ty vole. Co dva tři řekl, že Jindřich řídí auto, tak to spadlo, hej, ale to je ono. Vávra, ty vole, zavolal někde prostě na nějaký úplně tajný čísla, vole, pentagonský. A ty vole... Hej, to je tak, prostě serte ruskou mafii a dějte se, jak dopadnete, jo. Hej, začíná to být těžké, já tady tohle snad nedojedu, jo. Nitro mám neustále zaplý a stejně, vole, dívejte se, jak oni vydávají na prdel, vole. Vávra má prsty ve všem, hej, ale vypadá to tak. Vávra má prsty v každým. Lukáš, zdravím tě, Lukáš Volešák, zdravím tě, kámo. To nevím, jestli má prsty v každém, doufám, že jako ve mně prsty neměl, a to bych si pamatoval, a fakt neměl, jako já jsem jako pokud jde o tady tyhle věci, tak jako jsem fakt paníc a jako jí zůstanu. Jako jo, tak jak třeba jedna buzna říkala, že každý má svou cenu, tím teďka nemyslím jako nějakýho jako youtubera, jako to, ale jeden prostě jako pičus jednou řekl, napsal, že každý má svou cenu, tak třeba v tomhle já bych v životě svou cenu neměl. Za milion, vole, bych si třeba nenechal prostě penetrovat říct. Prostě ne, jako jo. To se mi tak odbočil, jako jo, že jako Bávra měl prsty ve všech. Jako, jak říkám, třeba ve mně určitě prsty neměl. Hej, pojď, už to dejď. Pojď, kámo. Come on, baby. Pizda, vole! Zmrdí. Zmrdí. Ty vole. Ta hra už je na mě prostě moc těžká. Bublanino, zdravím tě Bublanino. Jsem naštvaný, omlouvám se, prostě dostal jsem Berserkra, omlouvám se všem mladým klítmi tady. Jo. Já jsem klít. Přece poznáte mě. Přece jako nevypadám snad, že jsem klidnej, jsem kurva. Ne, tohle mě fakt nasadalo, teda přiznám se, ty vole, jako 200 metrů, ty vole, před cílem, jako takhle se nechat pojebat, ale i to se stane, dámy a pánové, prostě život je svině a jak to vidíte, někdo vás pojebe, vole, prostě život i před cílem, jo.
Je mi úplně jasný, jak to dopadne, vole. Já jsem čurák. Proč na to najíždím, ty vole? Prostě proč? Proč nemůžu jít normálně po silnici, ty vole? Prostě ne, já tady radši budu dělat... Kurva šeškárny, vůbec na to nevyskakuj, prostě jít normálně po rovince. Tady po levé straně, ano, všechny předjeď a seš první. Hotovo. Píče, no tak teď to málem bylo hotovo. Mám tady odbočovat nebo ne? Ne, jedeme stále dále rovně. Dobrý. A jsme první, ano. Jeden naboural, druhej nevím jak se podělal, ale máme to. Ale ještě 2,5 mile, to je ještě štreka, to je ještě štreka, to bude ještě boj a... Ty vole, soupeři jsou kousíček za nama. Kousíček, to jakmile udělám nějakou chybu, tak mě předjedou. Ale my chyby, a kurva, my chyby neuděláme žádnou. Pokud nám teda auto bude jako dál zatáčet. Jako jo, auto jede dobře, auto zatáčí. Kam teď, doprava nebo doleva? Kdo kam teď? Asi po rovince teda, když auto neblikalo. Tak ještě 1,5 mile. To už dáme. Kamarádi, kamarádky, to už dáme. Pojďte teda znovu najebat lajkose, poněvadž ten předešlej livestream prostě nám spadl díky Jindrovi a jeho řidičskému umu. Tak pojď, necelá 1 mile, máme to. Turbo máme full, jo, hele, už jsme celkem hodně před něma. Teďka už to v klidečku dojedu. Jo, a cíl, kde je ta červená hnusná vlajka tady. OK, další závod. Pěkně na pána, tak se mi to líbí. Tak. Standa, zdravím tě. Člověk stává ve 4 do roboty, ale stejně si nemůže nechat ujít livestream. Tyjo, kámo, kámo, jako vážím si toho. Enrico González, dislike a jde se koukat. Chlapče. Já vím samozřejmě, že si děláš prdel, jo, ale stejně prostě dostaneš ban. Si dělám prdel. Dobrý, tak. Kamarádi, kamarádky, jdeme se podívat na další závod, který je tady poblíž a nejblíž. Když pojedu tady po rovince, hele, tady je něco, co znamená, když, jo, jako takhle, aha, rozumím tomu. OK, tak si to tady v chvíličku projedem a pokračujeme dále. Možná fakt ten předešlej livestream prostě poznal, že začínám chytat Berserkra, tak se radši sám od sebe ty vole vypnul, nebo nevím. Ale musím zaklepat, a to jako mi musíte dát za pravdu, že naposled, jako kdy nám fakt jako spadla hra nebo internet jako takovej, tak to už je hodně dávno, že to dneska fakt po velice dlouhé době. Ono se občas, jen čas stane, že hnedka jak to zapnu, tak to jak kdyby nenajede. To se občas stane. Jo, že to jak kdyby musím zapnout po druhý. Ty vole, to bylo chlup, ale dali jsme to. Dobrý. Lukáš píše, dneska jsem Batmanovou vanku přesvědčil o tom, že se dá vsázet sport. Řekl jsem 4 tipy a vše vyšlo. Ty kámo, hele, tady je ten růžový Cadillac, jdeme ho rozjebat. Ty kámo, jako já bej tebou, tak jako uvědomuješ si, že jsi teďka tu holčinu jako dovedl na rozcestí, vole. Chudák holka teďka bude válčit s ďáblem, vole. To znamená to, že chodí s Batmanem, vole, ještě, ty vole. Co mám potvrdit, já jim píše Van. Van, v klidu se najest, úplně jako v klidečku. Prdíme na to, jdeme na závod. Je soundtrack stejný jako v původní verzi? Jo, Avril Lavigne, Blink 3, Guns N' Roses a tady tyhle věci, jo. Tak nic, jdeme další závod. Však už se mnou chodí, z horšího potkat nemůže. No ale o to jde Batmane, jo, že prostě jako rozumíš. Už chodí s tebou a ještě aby jako projebala všechny peníze jako vsázením, jo. Kámo, to prostě, tvoje život, Van nemá život rajský? To je na mužský rod, škoda.
Tak, jedeme. Tak se mi to líbí, jede takedown, teda i přeletěl tady ty vole přes to. A hajzlové taky útočí, jo. Dvě mouchy jednou ranou, OK USA, tak to má vypadat. 4 míle, ale to je ještě dlouhá cesta. A já se navíc piča, co neumí řídit, vole. Dívejte se toho dementa, vole, kadla. Kadle. To je pro ty, co ráčkujou. Když někdo ráčkuje a neumí mě vyslovit, tak mi říkejte kadle. Místo kadle. Aleši, zdravím tě, kámo. Tak, tady asi ještě nebudeme zatáčet. Dobrý. Ten blb před náma taky neumí moc dobře řídit, ale já mu to ulehčím, Tak. Dobrý. Tohle mě stejně na té hře baví nejvíc, vole. Jak prostě takový parchatník, někomu přijedete, rozjeběhete ho na sračku, řidič 10x mrtvej, vole. Prostě proč, víte co, závod, vole, a prostě všechny pozabijete v tom autě, vole. Hlavně, že vyhrajete, prostě víte co. Hlavně je prostě ta vidina, vole, výhry. To podělaný štěstíčko, vole. Kurva, jdu dobře? Snad jo. Nebo pokakaný štěstíčko, nebo jak to tam říkali ti kluci naši hokejovi. Tak jo. Já absolutně nevím, jako jestli jedu správně. A už je to jenom 1,5 míle, ale asi jedeme. Ten blinker totiž jak fakt ukazuje do těch zatáček, tak prostě když jedete hodně rychle, tak je to jakože těžce na poslední chvíli a to je bullshit. Ale řekl bych, že asi jedeme dobře. Tak, dobře, to hele. Ne. Tohle byla dobrá zkratka. A teď teda, jo, a jsme tady. Dámy a pánové, tak tenhle závod zpočátku vypadal trošku náročně, nakonec se dívejte. A i poměrně s hodně velkým předstihem to máme. Na pána, dívejte se. Bum! A je to. Pepi Kopka, zdravím tě Pepiku. Zdravím tě Pepku námořníku. Tak, a my to máme. Co říkáš na Burnout Remaster, super. I Stando, kromě toho, že nám to dneska jednou spadlo, tím pádem se mi vypnul livestream, tak jako jo, ta hra prostě je ježiš. Ta hra je prostě perfektně utichovka. Simon Marino, zdravím tě. Kurva, kam jsem jel? Ty vole, kde to jsme? Počkej, tady mi to trošku povědomí. Dobrý. Super jump, tenhle máme nebo nemáme? Tady se sbírá jako všechny věci kolem, včetně těch super jumpů. A 10. z 50 a dostali jsme trofej za to dokonce. Podívejte se. Tak. Jak dneska poprvé v životě stojku, co? Počkej, stojku. Když nemám čas na nějaký stojky teďka. Tak. Vážně. Dobrý. Tak, tady máme jo, to je ten závod, co jsem nedal, dámy a pánové, ten žlutý, kde už po nás jdou 3 auta. To je, jak jsem jako se nasrala, spadla nám ta hra, tak nevím, jestli to mám dávat znovu. Ty vole, pozor, ne. Jdeme rozjebat tady tohle auto radši. Pojď. Tak, ty parchante. To je hajzo. Máme ho. Komu že dnes poprvé v životě stojí, již tak to nevím, mě se ještě v životě nepostavil, jako... Jo, takže nevím. Dobrý, to bychom měli. Máme nové autíčko v garáži. Si ho pak třeba vyzvedneme.
Tady ten závod s tou hvězdičkou, to je co? Returbo Roasted Burning Road. Tak jsem zase o něco chytřejší. Ready for a burning route? You are here. Race north to the country club. Beat the target time to get a mark on your license and a special reward. A my jedeme. Jo, to je na čas. Aha, aha, to je na čas. To je na čas. Takže máme to zvládnout za minutu 33, ujet 2 míle a nějaký drobný. Hele, to bychom měli dát, ne? Jestli teda blbě nezabočím, tak bychom to přece měli dát, dámy a pánové, úplně na pána. Kurva, tady s tou mini formulkou. A už jsem měl někdy do piči zabočit, vole, já nezabočil, krypl, vole. A ještě bourám jak retard. Hej, vůbec nevím, kam mám jet, jako vůbec nevím, kam jedu, vůbec nevím, co dělám. Aspoň tady zničíme tady ten. Dobrý, takže teď nám to bliká, že máme odbočit. Do piči. Ne, doprava, dobrý. Helej, tak to stihneme. Jo, ještě 15 vteřin nebo bůh ví kolik, jako ještě máme nahoru, ale je to o nervy. Je to teda o nervy a dáváme to, dívejte se. A lup. Výtečně. Tak já si tady musím polovinu těch, Lukáš Volešák zase to. Sedm třicet, dobrý. To je prostě dobří kamarádi. A teď dámy a pánové, odbočíme do píči doprava. Přesně tak, musíte si umět ty zatáčky prostě pojmenovat, to je velice důležité. Mám si natušený, že Carlos na bohři, no. Dobrý, tak to bychom měli. A my si dáme ještě jeden závod a pak půjdeme vyměnit auto za nějakého silného hajzla. A zkusíme dát ten závod, jak nás všetci předjížděli, ty vole. Patrik Fenon, zdravím tě, a to spíš teda ty vítej, abych já vítal, vítej Karle. Ale jako dobrý pozdrav, vítej Karle, vítej v našem království. Tak jsem v píči, dostal jsem ban. Lukáš nedostal. Zprávu již zpracovává jiný moderátor. Co to je, ty vole? Mě to tady napsal, že zprávu zpracovává jiný moderátor. Ty vole, Lukáši, tobě dal YouTubeku asi ban, jakože bez prdele. Co jsi napsal, nebo? Hej, to píše nějaký erory. Ty vole, mě to tady píše, že Lukáš Volešák je nějaký, ty vole, jako Jugend, nevím, co to bylo, kurva. Mě to tam napsalo, že pičo, ty vole, Lukáši, ty seš nějaký ruský špion z KGB, nebo vole, kurva, nebo co to bylo? Ty vole, Batmane, musíš vyřešit, co se tady děje za erory. Já jsem mu chtěl potvrdit zprávu, která jako byla to, byla, jak se tomu říká, od Buffalo byla na potvrzení, protože tam byl vulgarismus nebo něco, a já jsem dal potvrdit a mě to tady napsalo, že zprávu již zpracovává jiný moderátor. A já žádný moderátory, ty vole, nemám. Kurva, život, vole. Tak, hele, jsme první a už jenom 0,5 míle, půl míle, OK, to už musíme dát. Nesmíme nabourat. Ani jsme šikovní, my nenabouráme. Doufám. Píči vole, tak to bylo ochlup. Na pána. Karma. Lukáš LS, brutálně odhalení, musím se rozloučit, přišli za mnou nějací divní lidi. Ty Lukáši, hlavně prosím tě, až se tě budu ptát na sondu, cokoliv se sondou, tak řekni, že nechceš. Pár kulke, prostě pamatuj si to. A dnes večer jsme naposled Lukáši viděli živého, je to tak.
wrong car, máme špatné auto, když to dohají zlomu. No já jdu zase vydělat peníze, když se tady, když si tady balíte šumky. Však jako já, Vano, jako já vydělám teďka, rozumíš ty peníze, jako jo. Já za tenhle live stream dostanu od YouTubeka tak 12 až 18 korun, jo, takže jako pozor. Jako pozor. Tak, Marketman, OK. Koukal si na ten speciální díl Movie Zone, je tam Lucio Trosse, pasuje s tím hrát Arnold a ne Bruce. Ne, ale ježiš, něco se myslím četl, ne, že tam, že původně, no Bruce Willis, on měl totiž smlouvu přece na ten seriál, on to musel natáčet jenom v noci a podobně, já o smrtonosné pasti, to vím strašně moc, i to jak ohlukl na to ucho, jedno, a tady tyhle věci, jo, prostě, ale, co to bylo, jo, ale ten díl Movie Zone jsem ještě neviděl, já občas kouknu, ale jako nesledu úplně všechno, jo, jako to nestíhám. Ty vole, já ho nabourám. A pak se rozjebu o jeho vrak, vypíčenej. Pizdy, vole. Minivan, o tom žádná, to budeš v balíku. Přesně tak. Přesně tak, tak musím vydělat na ten Far Cry, že jo? Jako to, ty vole. Musím právě dělat 30 takových livestreamů denně. Tak spíš 80. A jo, a vydělám. Ne, lidi rozumíte, jo? YouTubeko té doby, co je tam ta... demonetizace už moc jako pro prachy se nedělá. To jako... Pičí, vole! Ty vole, oni mi z toho auta udělali burago, vole. A to máme ještě 2,3 mile. Tak to rovnou zabal, kámo. DJ Atomica here on Crash FM as another wreck gets added to someone's mantelpiece. When you're being chased, it's always jdeme vyměnit tu káru, tahle už mě sere. 12 až 16 korun tolik, je to tak, Batmane. Tyhle livestreamy jako tak jedou, jo. Jako neříkám, ty videa, jako klasický videa, tam třeba mám, jak u kterého, jo, třeba 25 i 35, občas i 50 korun, jo, ale to rozumíme si. Jenom tak, takový, co si myslí o vole, nebo nějaký pičovní, prostě, já ten tak mimochodem, jako jo. Někdy, když občas někdo pošle, jako někdo pošle donate, tak jako to je, jo, když mi někdo pošle donate třeba 5 kilo, tak jako to je celý můj měsíc jako z YouTubeka, jo, jako, rozumíte. Ale neříkám, jako byli, občas se objeví třeba video, co fakt jako mi vydělá třeba 2-3 stovky, jo, ale jako to je jakože fakt občas. Jo, to je zase jako na rovinu, já neříkám, že to pokaždý tak, ale ty livestreamy z těch nevyděláte, protože tady prostě teďka koukáte, teďka tam nemáte reklamy nic, a já tam můžu dát až záznamu, a záznamu na to za tolik lidí nekouká, takže prostě rozumíme. Tak, jdeme si vybrat nový autíčko. Máme nějaký donate goal, Lukáši, teďka je tam jako na řadě ten Far Cry, ta kolektorka, která mě snad vyjde, jo, za ty psy, já jsem vybral vlastně ty peníze, co jsem měl na Far Cry, jo, skrz Maxička, a tam vesměs teda ty 4 litry, co jsem měl našetřený, tak jsem utratil asi sotva dva, i s benzínem tak 2,5, jo, takže prostě na Far Cry mi chybí nějakých, já nevím kolik, 15, 18 stovek, to prostě zacvakám ze svýho lišta, jo, to je jako úplně v pohodě. Stačí udělat virální orální video a hned bude tu money. Jo. Ale jako jo, ale rozumíme si. Hele, tahle kára se mi celkem líbí, ty vole. To je taková ta mafiánská, starodávná, přepichová, vole. Já teď budu poslat ten balíkos, ten kluk mě zničí a do prdel další balíkos, vole. Já jenom nevím, Luke, jestli to fakt mám natočit na livestream, protože ty livestreamy prostě míznou, vole. Já jsem teďka natočil dva livestreamy, oba dva v prdeli, vole, s tím psem a ještě jeden předtím. A oba dva prostě v piči. To nerozumím tomu. Fakt tomu normálně nerozumím. Si říkám, jak takovej starý vrak jako může to, ale uvidíme. A dobrý. Auto repair. Kašu. A se mi líbí takový auto, ty vole. Fakt jako velice pěkné, velice pěkné. To je jedno, u toho liveu alespoň pokecáme, jak je prdel. Luke, nechám to samozřejmě na tobě.
Tak. Já doufám, že už jste najebali zpátky všechny lajkosy, které byly v předešlém livestreamu. Aspoň kolik nás tady? 45? Tak aspoň tam dejte těch 33 krásných lajkosů. Tak Batman, nejvíc mě sere zmizení livestreamu s Pavoukem, ten byl dokonalej. Hej, já prostě fakt jako nevím, proč to prostě udělalo, fakt jako nevím. Race east to the Wildcats baseball stadium. Vole, jedem, Ježíši Kriste. Jedeme. Co mám tady řeším prostě nějaký úplně zapeklitý věci. Tak. Jinak dámy a pánové, ano, za 8 dní už tady máme Far Cry. Za 8 dní tady máme Far Cry. Mně v ten den teda má přijít kolektorka, kterou prostě asi tak nějak dám. Ona Peťulka z toho dvakrát neměla radost, že tam musím zaplatit něco jako ze svýho, blablabla. Ale nějak to dáme prostě jakože na 90% prostě to vezmu. Tu kolektorku. Že už stornovat ju teďka, no by to ještě asi šlo, ale prostě to nechme bejt, to prdíme. A udělám teda samozřejmě, ej, to auto je rychlý, ale úplně na piču zatáčí. Uděláme teda, dámy a pánové, samozřejmě unboxing na kolektorskou edici, protože přece jenom figurka šíleného pastora, to prostě musíme všetci vidět, figurku šíleného pastora. A poté teda dáme nějaký delší speciální live streamek, OK? Uvidíme, jestli třeba 3 hodinové, 4, možná 5, hele, uvidíme, to zatím nebudu slibovat, ale určitě slibím, že bude nějaký special delší, dobře? Far Cry 5, prostě první live stream, že ho dáme nějaký aspoň prostě ten 3 hodinový. Dávám svý slovo. OK, USA. Ten předchozí burnout stream tam je, koukal jsem na CZ Gameplay, vypadá to luxusně. Hele, oni nemíznou herní livestreamy, oni míznou kecci livestreamy, co mám z mobilu a nevím proč prostě. Tak to zní hodně na pána, já vím. Ty vole, BMWčko, ne? To je. Nebo vypadalo. Tak, mám s touhle károu zkusit jako tu přetlačovanou pochcanou, která mi teda fakt jakože moc nejde. Je to tady tohle, že? To není ono. To není ono, kurva. Tak dáme tady race. Race west to the wind farm. Quitting an event is aha. Just stop your car. Měl bych asi řídit. Flynn Air, nepřečtu, kámo. Jo, mě to stornovalo. Dobře, vůbec nevím, kam jsem teďka jako vjel, ale asi někam špatně. Píče, já se odsaď dostanu. Kurva, jak jsem se sem dostal, vole. To bude asi tady nějaká zakázaná pornogaráž, vole, bez tak. Jo, aha, to vede dál, ty vole, dívejte se. Tak počkej, tak to se... Tak to se podíváme. Tam určitě bude nějaká, buď nějaký billboard, nebo nějaký jump, everybody. Tady to projekt, což je takový zajímavý, že je to hra, závodní hra, a vidíte, že tady máte jak kdyby ty vole tajný místa. Hele, vidíte, tady nějaký skokánek pochcaný. A to ještě teda, aha, a i tady, tak tady jsou dva, ty vole, 3 dokonce. Tak pojď. No, tak ten zrovna, vole, skok byl úplně někam do análu, úplně zbytečnej, to nevadí. Ty vole, tam je ten růžový Cadillac. A tady proti nám jel další nějaký hajzl. A jdeme zničit toho Cadillaca. Dola novýho. Na podzim Red Dead Redemption 2, ano, vím o tom. A těším se, auto je v piči.
Nebo je tam? Počkej, co je tady tohle? Ne, není. Nějaký jiný. To prdele práce. A tady máme další nějakou zkratečku. Do toho půjdeme určitě taky, ty vole. Open World, vole, Gamesa od Rockstaru ve stylu GTAčka, ale western, to musíme mít. Máme špatně auto tady na tyhle závody, ty vole. Jsou čuráci. No vidíš, dobrý. Nevím, jestli už jsem to říkal, ale ty havárky mají krásnou grafiku. Hej, tak jako ta grafika už jde vidět, že je to taková ta jakože kirečkovská generace trošku, ale nějakou, když jedete v rychlosti, tak je to pěkný. Tak dáme si tady ten závod, který jsme poprvé pojebali, protože jsem jaksi neodchytil start. A odkaď kam? Z bodu A, ku podivu, do bodu B. Ty vole, to pedem přes město, asi nebudu vědět, kam mám kurva zatáčet. No. Ale jedeme. Uhni, lemple. Tak, taky uhni. A... Píče, dobrý, naboural on a ne a... To bylo kdo z koho. Hej, tady to auto, ono prostě zatáčí pomalejš, ono je jako těžký, asi hodně těžký. A... Jako na to, že je to arkáda, tak tady má fakt vliv hmotnost auta na jízdní model. Jo? Že fakt tady ty těžké auta se ovládají prostě, jsou těžkopádný. Jde to celkem i poznat, jo? Jako dobrý. Taková drobnost, což by se tady nemuseli čekat, že jo, přece jen to... Pojď, ale na pána, přece jen to není, vole, Gran Turismo. Ale fakt to jde poznat, je to těžkopádný, tlustý, smradlavý auto. Podle toho se i řídí, máme to. Já jsem Indru nezapnul asi 14 dnů, zůstal jsem v misi, kde si v klášteře a prostě mě to úplně pustilo. Ty vole. Jako je fakt, že já jsem to teďka taky nehrál už tak 3-4 dny. Hej, to deal, možná 4-5 dnů. No, nevím. A jsem teďka celkově, jako já, hej, já fakt teďka zase hraju jenom když streamuju, ty vole. To Assassina chci dopařit taky, ty vole. Jo, to je těžký. Jako ty auta, když se rozstříská, to mají dobře udělané, to je fakt Batmane. To je fakt kámo, že je to celkem detailní. Jak se to roluje ten plech, jak se rozjebává, vole, to lítá všude kolem. Jo, to je pěkný. Hele, tohle jsme ještě dneska nedělali, tak si dáme. Tohle je vlastně to ničení, že za během 2 minut máme udělat skóre 34 tisíc, což zvládneme jakože úplně na pána, to je úplně jako, úplně v pohodě. No, tak si to pěkně zajedeme. It's a long way. Aha, ale to by tady něco muselo být. Dobrý, tak já dám turbo. To nám... tak to nám hovno dá. Hej, já musím někam tady chodit. Dobře. Další skok. To byl takový malinký prťavej skok. To se do piče ani nepočítá, jsme ve stromě, vole, nevadí. Pepa Novák, zdravím tě. Čau, ten klášter udá hned, potom je bitva na Vraníku. Tak to už zní jako konec, ne? Ty vole, Lukáš, ty už jsi dostal do konce Kingdom Come. Kurva, mě neser, vole. Bitva na Vraníku a... Do piči, rytíři z Blaníku, vole. Stále ti čeká se, kdy pak už vyjedou, tak na to nečekej, nedám si hlavu svou. Víte, jaká je to písnička, od koho? Tady to jsem teďka zpíval. To stejně vygooglíte, vy parchanti. Polnice troubí v posvátný hoře, chystají stroj, sedlají hoře. Na 15 milionů zamků jsou zamčení. Věc se chystají, klíče však máme my. Hej, ty vole, my už jsme u konce. Hej, tady prostě nejsou žádný skoky nic, já to normálně nedám, ty vole. Piče, jsme nějakým stadion. Já to normálně nedám. Dává se tady nějak restart nebo něco? Ty vole, nedává.
Hej, to je prostě v piči. Já si teďka nenamrskám velký skóre. Což ale možná teď vypadá, kolik už máme. 8, 16, 24. Ty vole, ještě málo. Ježiši, to je creeple. Počkej, počítá se to. Dobrý. Dobrý boost, vole, jakože turbo. Ty vole, tady. Já potřebuji, jo, tady jsou ty jumpy. Hlavně najít dobře. Já jsem pizda z hnízda, vole. Piči. Ty vole, hlavně zas nes... No, prdeli, vole. DJ Atomica here to let you know that Paradise City is a hit for the hot shots that want to show off their driving skills. It's all about looking for the right... Kolik? 34? Já jsem měl kolik? Nezdálo se mi to, nebo tam bylo 33, vole? No jestli jsem měl mě 34 tisíc, já jsem měl 33, tak to už se fakt pojebu, vole. Kaja Kryl hádám, ne, Kaja Kryl ne. Ron 1CZ, zdravím tě. No musím se k tomu dokopat, až to dohraju, tak už to nikdy nechci vidět. Hej. Mám podobný pocit, ale popravdě, když ta hra mě neskutečně baví, vole. Ale jako popravdě, tak jak jsem s radostí šel třeba u Zaklinače na New Game Plus, úplně jsem, vole, prostě tak jako tady u Kingdom, kam to asi bude, tak maximálně, vole, New Game Vávra minus, vole. Jako jo. Jinak, jak píše Pepik Novák, tahle hra samozřejmě má ultrarealistickou fyziku, ano. Ty vole, tady je ten Cadillac. Pojďme konečně zničit ten teplej Cadillac. Hej, on je nesmrtelný. Ta růžová čurákovina na čtyřech kolech je normálně nesmrtelná, vole. Stejně to řidi stalo, nebo já nevím kdo, vole. Píčí chvíst, vole. A složka je zase o něco větší, vole. Kde je to pochcané auto? Tam je. Hej, růžovej parchante. Teďka do tebe najedu takovou šlupku, vole. A tebe. Hej, on prostě není zničený, vole. Na mou duši. Prostě není zničený, dívejte se, vole. Ne! Je tam ten Cadillac? Není. Já to auto nesnáším. Ty vole. Růžový buzeranský auto. Zas mi ujelo. Marketman, tak si to zkusíme teďka. Daniel Landa, ano, je to Orlik. Je to jedna písnička, co zpěvali na koncertech, ale není v albu. Máš zavedené donaty. Je to prostě dobrovolný. Máš tam vždycky pod každý videem poslední donaty, největší donaty. A prostě jak říkám, teďka bych donaty využil na nejnovější hry, co vyjdou, Far Cry, God of War. Jo, na to teďka půjde. Je to dobrovolný. Lajkosy jsou povinný, donaty dobrovolný. Hotovo, tečka. Vlastně tam. Vezmeme to tady tou... Já utlačím před sebou. Musíme to brát těma pochcanýma zkratkama, kde oni na nás až tak moc nemůžou. Jenže jde o to, že já tady v těch zkratkách jako se sám vyřídím, vole. Bo ne? Jde se, teď je všechny pojebu, ano. Hej, a taky tady musím být za ta čurák. Pičus. Já se, dámy a pánové, omlouvám, a dneska Tourettův syndrom prostě. Fakt mám dneska prostě Tourettáka jak hajzl. Úplně, že ten frajer zprostřenou by prostě... tak tohle není dobrý, tady nemůžeš zastavovat. No. Pičus. Kunda. Hajzl. Dobrý. Já jdu úplně do prdele, ty vole.
Já sice zatáčím jak retard, ale vole, do cíle nedojedu. Prostě. Možná jo. Možná do cíle dojedem. Hej, už jenom půl mile, ty vole. Kadle, vole, to už musíš dát. Pojď. Pojď, kadle. Kadle, vole, dej to. Máme to? Píči, konečně. Tak. Máme to, dámy a pánové, kamarádi a kamarádky. Pepíku Nováku, jo, jako to se bavíš o Kingdom Come, že ta, za rok ta hra bude lepší. Hele, to 100%, jo, až tam vidne miliarda patchů, updateů, úprav, přidaj tam draky, Geralda, Laru, Larvu Croft, vole, auta, ty vole, skutry, UFCčko, tak pak to bude dobrá hra. Jo, až tam tohle všechno přidaj, tak pak si fakt myslím, jako, že to bude Randalus. Tak, opravíme si auto. A ne, není nad hru, které se člověk krásně odreaguje. Jo no, to jsem včera říkal, ty vole. Píče, jak jsem mohl být. Jak jsem mohl říct takovou píčovinu. Čus, Kadle, Pavel, zdravím tě, zdravím tě. Další člověk, co ráčkuje. Kadle mi můžou říkat pouze ti, co ráčkujou. Kadle, kurva. Ale mi samozřejmě nevadí. Super jump. To byl krásný super jump do prdele, vole, piči chvíc. Tak počkej, tak se trošku rozjedem na tady ten super jump. Piči, tomu říkám, co to bylo za auto? Nevím, seru na to, jestli to byl ten Cadillac, akorát by mě zas nasral. Ty vole, Cadillac. Jdem toho pojen paního Cadillaca rozjebat. Hej, a tentokrát, prosím tě. Hej, jak je to možný? Hej, to je nesmrtelný zmrt. Hej, já to auto prostě... Goose Faba do piči. Pojď, vole. Čo, máme ho. Sice jsem fakt zase myslel, že nejdřív rozjebu sebe, ale konečně máme toho růžovýho teplouše, vole. Piči, že to trvalo. Dobrý. Škoda, že tam nejde hrát za Gandalfa, jenom za Jindřicha. A přesně tak, ještě jak píše Kuba, ještě tam přidat mágy, hraničáře, skřety, elfy, nymfy, jednorožce, Virginia, koho ještě? Jakub Šarmír, zdravím tě. Prej s přehledem, vole. Tak, 34 tisíc, poprvé se nám to nepovedlo, tak uvidíme, jestli se nám to povede teď. Ty vole, drifty, dějte se, kolik nám to dalo peněz, vole. Dobrý, máme turbo, to se ty peníze nasčítaj. Jump, výtečně. My potřebujeme ty pičoviny, aby se nám to násobilo, ty vole, jako krát dvě, krát tři. Já to absolutně nemůžu dát, ty vole. Za co se nám to násobí, ty chujoviny? Hej, já si pamatuju, že na konci hry tam máte udělat třeba i 250 tisíc, vole, jako skóre. Já tady teď bojuju, ty vole. Jak nějakej, čo, koňomrt, vole, s tím.
S 34 tisícema, vole. Hej, ten livestream je zase trošku zprostý, že mi přijde, vole. Piče. Jak harmonika, vole. Dobrý, hele, 3200x3. Dobrý, a teď už to dáme, dámy a pánové, teď už to dáme. Boost, vole, skok jak hajzl, pičovina, naboural sem, nedáme to, jsme v prdeli, vole. Je to remaster, ano, přesně tak, Kubo. To, ty vole, hej, na... Hej, pičo, neříkejte mi, že mi chybějou, kurva, už to máme, dobrý. To už sere pes. Skoro bychom měli mít 34200, máme to, víc mě nezajímá. Koňomrt by byla bonus postava za splněné mise na 100%, je to možný. Osobně jsem neslyšel ani jedno vulgární slovo, pokud píča, kokot, čurák a mrdat patří do spisovné češtiny. Já si myslím, že minimálně do spíčené češtiny to patří. Jestli to bude i spisovné, to těžko říct. Ale máme to, dámy a pánové, máme to. Posunuli jsme se opět kousíček dále. A snad už další livestream, což už teda bude třetí nebo možná čtvrtý, pokud ten předešlej livestream se uložil, což stejně trval tady kolik, 10 minut, ani ne. Když se podíváme, píče, to jsem nechtěl. Tady. Tak můžeme vidět, že máme úplný hovno splněný. Eventy máme 72 ze 120. Live, jump, vole, rekordy. Máme 18 total road rage. 18 závodů splněných, ty vole, Road Rage 3, Marketman 7, 4, 5, Discovery, vole, tady to, kde je nějaká kompletní ta, máme B licenci, aha, kompletní hra, já tam mám kameru, do prdele, vidím hovno, počkej, je to tady někde jinde nějak, time to two, to neuvidím, to vidím hovno, takže bohužel, co je tohle? Carlos Benda Challenge, vole, už to hajzlu s challengema. Takže kolik mám kompletně nevím, ale snad hodně. Tak. Tahle hra je moc easy na pronásledování srnek v Kingdom, kam to nemá. To mi ani nepřipomínej, vole, kde píčo z půl metra netrefíš, vole, vyžranou 150 kg semku. Tak jo. Dáme tenhle závod a opět se kousek posuneme. Tady to auto, na to, že to je jako takový těžkopádný a blbý zatáčí, tak se mi ku podivu řídí celkem dobře. Ty vole, tak tohle je jenom sprint na rovinku. Wow, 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 to mi připomíná Need for Speed Underground, dámy a pánové, kamarádi, kamarádky. Navíc vedle mě řídí osamí dementi. Oni se srazí osamí, jo. Aha, aha. Za. Ty piče, to bylo. Ale tohle už budeme mít. Půl míle, už nás nedoženou. Jestli nenaboudám, tak to máme. Tak tohle byl dobrý závod, ale takový závody by se mi líbily, jo. Na pár. Ty vole, chybí nám 12 výher, aby jsme měli licenci A, vole, to už pak něco znamená. The Hunter Spur is now cruising around Paris. Nový auto. Co to je, ty vole? Jaký SUVčko, nebo co to kurva je, vole? Tak, a je to. Tak jo, dámy a pánové, kamarádi, kamarádky, je čtvrt na jednu, krásný čas.
Dneska teda to asi bude rozdělen na dva streamy, nebo na ten jeden, jestli ten menší vyhodím, nevím, to je nepodstatný. Máme za sebou dalších, nevím kolik dneska, 7-10 závodů, z toho téměř všechny úspěšný, kromě teda toho pronásledování, ale na to prostě přijdem, to prostě dáme. Gangsterské auto se mi líbí, fakt gangsterské auto se mi zalíbilo. Vůbec to není špatný. Tak ho dámy a pánové, díky za to, že mě sledujete. Zítra natočím další Let's Talk na téma kolem kulturistiky a fitness. To dnešní jsem velice rád, že se zatím hodně líbí, že jako ty videa teďka začínají mít hodně velkou sledovanost. Kupodivu ne ty live streamy, ale ty ze záznamu, jakože hodně velkou. Což jsem ohromně nesmírně rád. Díky moc za to, že mě sledujete, pojďte ještě lajko se, kdo nedal, odběr tady tyhle chujoviny, bullshity. Díky moc, užívejte, chillujte, pijte čaj, ať jste zdraví a pamatujte, že nejenom v Kingdom Come jsou buggy, ale občas i nějaký fatální, kde vám to vypne celý livestream i třeba v této gamese. Mějte se a zase zítra v noci u herního livestreamu. Čau, čau, ahoj.